Bechtěrovova choroba, známá také jako ankylozující spondylitída, je pojmenovaná podle ruského neurologa Vladimíra Michajloviče Bechtěreva. Jedná se o chronické zánětlivé onemocnění, především páteřních obratlů, postihující až 1% populace. Onemocnění ohrožuje dvakrát až třikrát častěji muže než ženy. První příznaky se většinou objeví mezi 18. a 30. rokem věku. Jedná se o autoimunitní onemocnění, kdy příčina choroby však stále zůstává přesně nejasná. Nemoc není dědičná v tom smyslu, že by se jednoduše přenášela z rodičů na děti. Přesto však v jejím rozvoji dědičnost hraje určitou roli. Má-li někdo z blízkých příbuzných, rodiče, prarodiče, sourozenci, spondylitidu, roste riziko propuknutí v dalších generacích. Přes všechny naděje, které poskytují nové léky a léčebné postupy, stále zůstává nejdůležitějším pacientův osobní přístup k nemoci. Pravidelným cvičením a dodržováním základních doporučení lze podstatně zlepšit průběh choroby i rozsah trvalých následků. Tato choroba není při dnešních léčebných možnostech zcela vyléčitelná. Medicína se zaměřuje pouze na zmírnění příznaků a zpomalení progrese onemocnění. Bechtěrovova choroba. Název krkolomný a můžu říct, že jako laik pod tím nedokážu vůbec nic představit. Jo, byl to vlastně námět z diváku naší televize, takže to je jenom takové jako připomenutí, že v daném kontaktním formuláři můžete psát dotazy, o čem budeme příště mluvit. Takže já se zeptám, co to vůbec je Bechtěrovova choroba, jak se u pacienta projevuje a jaká je léčba. Vlastně klasicky si popovídáme o Bechtěrovově chorobě. Bechtěrovova choroba patří do skupiny onemocnění pojivové tkaně. A je... Zeptám se, jaké tkáně? Pojivové. Pojivové. To je co? To jsou kosti, šlachy. Dobře, už nebudu skákat do řeči, už rozumím. Takže v tomto případě jsou zasaženy právě šlachy a vazy, které v té konečné fázi vypadají jako tuhé provazy. Takže hlavní projev té choroby je stížení pohybu, stuhnutí, velmi nepříjemné stuhnutí páteře, který ti lidi opravdu hodně těžce invalidizuje. A má to takový specifický obraz, říká se, že se pohybují jako kdyby spolkli tušku, že mají tu páteř úplně srovnáno. Má to i svůj velmi specifický rentgenový obraz, kterému se říká palmový, protože ti obratlivy jsou přesně pod sebe, jako když malujeme palmu v těch dětských obrázcích. Je to autoimunitní onemocnění, jako celá řada dalších systémových onemocnění, a to je asi tak to podstatné, co asi stačí na představení té choroby. Autoimunitní onemocnění, pojivové tkaně, no, systémové onemocnění. Mě jako laika napadá, jak se stane, že daný člověk danou chorobu onemocní? Co k tomu předchází? Předchází tomu nastartování autoimunity. Je to obdobně jako lupus erythematodes, je to obdobně jako reumatoidní artritida, je to obdobně v jistém smyslu řekneme jako roztroušená skleróza. Jsou to onemocnění z takové ty velké skupiny imunopatologických onemocnění. Roztroušená skleróza má trošku jiný charakter, napadá jiné struktury, ale ta autoimunita hraje tam taky zřejmě podstatná role, takže asi tak. Napadá mě kvalita života pacienta. Kvalita života je celá soustředěna v podstatě na rehabilitaci. Samozřejmě dávají se jim kortikoidy, dávají se všelijaké léky, které se snaží zbrzdit ten rozvoj. A co je hodně, hodně podstatného, je opravdu ta rehabilitace u nich, která napomáhá k udržování ty pohyblivosti vlastně těch vázů. Každý víme, že když sedíme dlouho, tak jsme takové stuhlé. No, tihle lidi jsou hodně stuhlé, takže oni se potřebují hodně a cíleně hýbat, aby udržovali ten pohybový systém v jakési funkčnosti. To, co
se snaží i ty léky, které dostávají od svých lékařů, je vlastně tlumení zánětlivých procesů, které ta autoimunitní reakce vlastně vyrábí. Dobře, takže to jsme měli i vlastně nějakou medikaci, čím se to medikuje. Napadá mě, dá se autoimunitním chorobám obecně nějak předcházet? Autoimunitní choroby patří do civilizačních chorob. Jo, před, já nevím, i před 50 lety toho bylo zlomek co dneska. Vždycky něco bylo, vždycky nějaká rakovina byla, vždycky nějaká reumatoidní artritida byla, ale bylo toho zlomek toho co dneska. Je to opravdu jedna z chorob, které patří do civilizačních chorobách. Takže předcházet, no, tak jako všechno ostatní. Dobře. Slunce, voda, vzduch. Dobře jíst, dobře jíst, hodně pít vody, málo alkoholu a dobře spát. No, to je asi tak jediné, co můžeme udělat. Není to 100% záruka, protože máme spousta faktorů, které neovlivníme také, ale můžeme udělat to, co můžeme udělat. Vždycky jsme se ještě bavili, vlastně, jak taková nemoc končí. Takže jaký je terminální stav onemocněného s Bechtěrovou chorobou? Oni končí opravdu v imobilizaci, to znamená ve ztrátě pohybu. Z důvodu právě stuhnutí všech vazů kolem kloubu a oni se prostě nemůžou hýbat. Takže všechny důsledky, které z toho potom navazují, vedou k smrti. Tyto lidi se můžou dožívat jak velmi krátkého věku, tak i velmi dlouhého. A opravdu je hodně důležité od toho, jakou životosprávu udržují. Já jsem nějakou dobu byla v docela těsném kontaktu se svazu Bechtěrevíků. Nevím, jak se to řekne správně. Pacientů postižený Bechtěrevem. Ano. A právě jsem měla s nima setkání, kde jsme probírali, co a jak a kdo. A třeba na jejich předsedkyni to nebylo absolutně poznat, že by něco měla, i když s tou nemocí bojovala velmi tvrdě. A ona sama říkala, že prostě antioxidanti, bezlepková strava, hodně pohybu, opravdu všechno, co může snížit jakýmkoliv způsobem prostě záněti, tak ona dělala celý ten život a opravdu na ní nebylo poznat, když to měla roky, roky, roky. Jenom ona věděla přesně, kde jaké omezení má. Takže teď zaznělo to magické slovo, zánět. Takže ta autoimunitní porucha, nebo nemoc, způsobená těmi autoimunitními poruchami, je zase spojená se záněty. Samozřejmě. Takže antioxidační činidla jako molekulární vodík. Přesně tak. Pořád jsme v oblasti chronických zánětů, pořád jsme v oblasti imunopatii. Takže ono to je v podstatě pořád dokola to samé. A protomolekulární vodík u těchto případů může být opravdu velkým pomocníkem. Zlepšuje prognozu, zlepšuje klinický stav, zlepšuje pohodu, zlepšuje kvalitu života. Samozřejmě to ostatní nemůžeme zanedbávat. Jedna věc není samospasitelná, ale když to děláme dohromady, pak ten skok je mnohem větší, než by jinak byl. A o tom to je. Dobře. U všech chorob, které jsme probírali, jsem se vždycky ptal, jak přistupovat k danému ochořelému. Takže co s pacientem? Jediné, co můžeme my aktivně udělat, je být jim po ruce. Tak mě napadá. Ředitel NKU, a teď předchozí nebo předpředchozí, protože zakladatel. Pak se to nějak měnilo, tak velmi vážená osoba, jak jsem pochopila. On právě měl Bechtěrovou chorobu. Vlastně ten, myslím, skončil pak už na vozíčku. Ano, a zemřel. To je samozřejmě normální. Ale on třeba byl takovým dobrým příkladem nejenom osobnosti, ale i toho, jak on mohl být plně prostě zapojený do aktivního života. Tak, chtěla jsem tady nějak hezky. Dobře, já jsem si... Stačí těm lidem opravdu být po ruce a pokud něco jim schází a oni si o to řeknou, tak jim vypomoct.
Dobře, já si myslím, že to stačí. Děkuji za obšírnou edukaci v tématu, o kterém jsem neměl vůbec tucha, a těším se na další rozhovor. Děkuji taky.